Atrium Ústeckého muzea zažilo minulý týden už čtvrté porcelánové dny. Letošní ročník oblíbené prodejní výstavy porcelánu byl ve znamení důležitého výročí nedaleké porcelánky v Dubí. Ta letos oslaví neuvěřitelných 150 let od svého založení. Porcelánové dny v Ústí nad Labem, to je už čtvrtý rok snaha, aby jsme do Ústí, do toho krajského města, přivezli naše zboží a udělali takovou tradici tady. Aby jsme se s tou tradicí co nejdříve přiblížili tradici, kterou máme v Teplicích. Porcelánka v Dubí má pro Ústecký kraj velký význam. Zejména Dubí, který bylo vyhlášeno vším možným v uvozovkách jenom ne porcelánem, no tak jde teďka do popředí a myslím si, že sebou vede i ten Ústecký kraj, poněvadž je využíván tímto krajem na návštěvy nejenom toho vlastního výrobního procesu, ale také zejména toho domu s modrou krví, který se tam nachází a který byl za podmínek výstavby z Evropské unie postaven, takže to má taky pro Ústí jako kraj svoji důležitou roli. O porcelánu se říká, že je to láska na celý život. Současný ředitel dubské továrny Vladimír Fajx toto rčení nevědomky potvrzuje. Jeho život je s porcelánkou v Dubí spojen už desítky let. Poprvé branami tohoto podniku prošel již v roce 1947. Samozřejmě od svých 16 let, kdy jsem tam vstoupil do učení. Tehdy mě tam odvedl můj tatínek, jeli jsme tramvají a bylo to zvláštní v tom, že tehdy učňové se nehlásili na škole, ale ve výrobním podniku. Tak ta zvláštnost prostě tady byla. No a já jsem se tam vyučil a později jsem tedy studoval průmyslovku, vysokou školu a všechno, co jsem k té funkci, kterou vykonávám dnes, potřeboval. Já jsem ředitelem 43. rok a pouze 5 let jsem odešel z Dubí na generální ředitelství do Karlových Varů, ale opět jsem se potom po sametové revoluci vrátil. V atriu Ústeckého muzea se lidé díky porcelánovým dnům mohli za zvýhodněnou cenu nakoupit například hrnečky, mísy, kořenky, cibulák a ozdobný porcelán. Nabídka byla tak široká, že nikdo neodešel s prázdnou. Přišli jsme, protože jsme slyšeli tamhle tu skvělou hudbu, tak to nás přilákalo. No a nakonec jsme si tady vybrali hrníčky, já teda s motivem pejska, který ho mám doma. Já jsem vybrala hrníček pro sestru, protože má ráda červenou barvu, je krásný červený s vyrývaným motivem. Takže proto. Líbí se nám tady, chodíme sem každý rok a koupili jsme hrníčky. Pro vnoučátko tady sadu takovou dětskýho nádobí. No ještě tady paní nakupuje, no, taky. Je to hezký tady, no, jsme spokojení.